rozpršení jako já vyberli. Svět rychlé jízdy, ovělý ten Bruntále. Pravá motokárová krytá trať je svým řešením jediná v Evropě. Má mimo úrovňové překřížení jako trať v Suduce. Klopanou zatáčku jako Indianapolis a tunel jako Monte Carlo. Odpočívat navíc můžete ve Ferrari Banu. Firmy, odpořádejte pro své klienty nebo zaměstnance lepší výváhy. www.motokaribruntal.cz. Máš kde rozbité sklo na svém buráku a nevíš, kde